Tak myslím si, že byl náročný i z toho důvodu, že to byl vlastně náš první ranní zápas, takže jsme museli se všichni po ránu zapnout. K tomu po včerejšku, kdy jsme stáli na nadhazovačku, která házela kolem 106 km v hodině, přejít na nadhazovačku, která házela 80 km v hodině, bylo složité. A vlastně celý zápas jsme bojovali s tou rychlostí převážně, snažila se nás rozčasovat, což se jí hodně dařilo. Já jsem na svůj druhý start šla s tím, že všem levákům házela rovnej outside, takže jsem si do něj nakročila, typla jsem si a vyšlo to, takže to jsem ráda. Hráčky jsme měli naskautované, věděli jsme, které ulejvají často, které jenom pálí, takže jsme se snažili s tím pracovat. Osa zaházela neskutečně dneska a vlastně zařídila nám tu nulu na té tabuli. Pole hrálo bez chyb, takže jako pole bylo stoprocentní. Tak díky téhle výhře jsme si zajistili účast v zápase o bronz. Ve 3 hodiny odpoledne nás ještě čeká Itálie, který vlastně ten zápas už nic neznamená, ale chceme vyhrát, chceme ukázat, že patříme k té evropské špičce.